prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. Prosím tě, nespíme. Ale proč? No, protože je ráno. Bobe, nech mě. Mně se něco zdá. Co to bylo? Bobku, dělej, dívej. Tady něco letí. Jo, to znám. Bába na koštěti, viď? Žádná bába. Člověče, koberec. Ale ten přece lítá jen v pohádkách. Radši se schováme před nějakou holkou. Nikdy. Bobe, za ním. Ahoj kluci, taky lítáte? My? Od jak živa. Poslouchej, a kde to má motor? A proč? Váš klobouk má snad motor? No jo. Tak vidíte. Ale my ho máme od kouzelníka Pokustóna. No a já ho mám zase od dědy. Představte si, můj děda umí tkát koberce. No, dívejte, a tamhle bydlíme. Ale že je děda čipernej, viď? Ale to není můj dědeček. Ta dědečka je moc mladý. No tak to bude mladistvej zloděj. Bobe, za ním, neboj. My ho s Bobkem dohoníme. Tak kam pak tě, koberečku, schovali? Zaplať pán, spí jako dřevo. Haj, haj, pinkej. Pomoc! Lidé dobří! Zloději! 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 Už běžíme, dědečku. My jsme ho viděli. Jen jednoho, nepak. Já viděl nejmíň 4. No, a tímhle okýnkem utekli. Neboj, dědo, my ho chytíme. I kdyby jich bylo 5. Za mnou, panstvo, a netlačte se. Jste tu všichni, takže za nimi. Tedy vlastně za ním. Bobe, ty popleto. Kluci, támhle běžel. Nepá, támhle je. Kde? Au! Promiň, nic se nestalo. Jak to, že se nic nestalo? Koberec je fuč. Nepák, není. Je tady a za chvíli poletí, viď, koberečku, kam já budu chtít. Co je? Že by to nebyl ten pravej? No tak, když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. No, už máš dost, koberče, co? A letíme. No, hodnej koberče. Wise. Co děláš? Se ti zbláznili nítě, nebo co? Co mi splašil? A už tě držím, koberečku, a teď se proletíme. To ne. Ne, koberče, pomoc! Bobe, koukej, raketa. To je on. To je ten zloděj. V raketě? Víš to jistě? V koberci, ty popleto. Ne, koberečku, pust mě domů. Koberečku, pust mě domů a já ti přísahám, nikdy už nic neukradnu. Kluci, honem, podívejte, tamhle na střeše ho uvidíme. Jen aby.
nechá. Ať už ho nechá na pokoji, to je hotový rodeo. Promiňte, já už nikdy krác nebudu, slibuji vám to. A půjdu? Ne, nepůjdeš, nikam nepůjdeš, půjdeš pracovat. Letíme k dědečkovi. Já letím, já teď opravdu letím. No, jen se moc neraduj. Támhle čeká děda. No se toho tolik nestalo, ne? Nestalo, ale stane. Milej chlapče, ty teď budeš nějakou chviličku tkát koberce místo mě. Opravdu? Teda dědo, to já rád. Dědoušek dělá rád dobré skutky, že? My taky, viď, Bobku? Ahoj, kluci. Dobrou noc, hoši. Dobrou noc, dědečku. Bobe, ty už spíš? Dobrou.